Myslím si, že hlavním důvodem bylo, že jsem se v prvním kole prostě párkrát trefil dobře. Že na něm bylo vidět, že byl trošku, jak se říká slangově, mezi náma nahulenej. A to bylo to hlavní, no, že jsem ho prostě párkrát trefil, se mi podařilo ho trefit tak, že se zamotal a on akorát jediný, co udělal, mě hodil, vlastně natlačil ke kleci ve obou kolech a vlastně jednou se mu podařilo hodit mě na zem, no, nebo dvakrát. Každý volný den prostě ráno se zbudím, dejme tomu v 10 hodin jdu běhat, třeba 6-7 kilometrů, pak jdu spát, najím se, jdu spát, pak jdu trénovat znovu, buď to box, nebo prostě všechno, zápas, jakdy. No, málem jsem dostal trombózu do nohy, když jsem měl okopanou holeň, měl jsem utržený mezižeberní sval, zlomený nos, asi tak všechno, no, nějaký otevřený rány, asi tak všechno.